Boris Kušpál a Kamil Rosypal, to je další zápas, který vám přinášíme v rámci turnaje Profiliga Muay Thai 2013, který se odehrává v Banské Bystrici, a to 1.6., tedy na začátku června. Nejprve přichází borec z Lumberjack Gymu Kamil Rosypal a jeho soupeřem je stejný muž, jako tomu bylo loni na tomto turnaji, Boris Mel Gibson Kušpál. Zajímavost tohoto zápasu je, že se opakuje přesně po roce, protože v tom posledním duelu měl, řekněme, Boris Kušpál trošku smůlu. Dvakrát si vykloubil v tom utkání rameno, odtud také přezdívka pro Kušpála Mel Gibson, protože si jej v ringu nahazoval jako slavný herec. Možná ještě slavnější sérii Smrtonosná zbraň. No a tedy přesně po roce si oba borci dávají repete, aby se skutečně ukázalo, kdo je z nich možná lepší, nebo lepší zkrátka ten večer. Kušpál má 23 let, vidíte ho v těch modrých, kratších trenýrkách, bílé rukavice. 192 cm, 82 kg, Fajrdžim Banská Bystrice pod trenérem Martinem Belákem. 29 zápasů, 24 vítězství, 103 KO, 1 remíza a pouze 4 porážky. Rosypalová bilance, který zároveň trénuje v Lumberjack Gymu, je stánlivě chudší, ale on má zápasy i v jiných bojových odvětvích. 15 zápasů, 8 vítězství, 3 KO a 7 porážek, takže v podstatě taková 50% bilance, kterou Kamil Rosypal nabízí promotérům a svým fanouškům. Jinak si můžete všimnout, že se boxuje celý turnaj v rukavicích Dynamo, což je v podstatě značka, kterou právě Martin Belák víceméně vymyslel ve spolupráci s thajskými odborníky a ty rukavice jsou na velmi dobré úrovni. Konec konců si, kdo chce, může také vyzkoušet. Dneska už běžně dostání, jak na Slovensku, tak u nás. Konec prvního kola. Znovu zápas je vypsaný na 3 kola po 2 minutách, plné thajské pravidla. A tady vidíte na jedné straně Martina Baláka, na druhé straně Kuba Weissmana. Řekněme, že Weissman spíše v roli cornermana, který třeba předává to, co vidí. V tom utkání nikoliv, že by Kamila Rosypala aktivně a dlouhodobě trénoval, ale víc hlav, víc ví, zatímco Martin Belák je samozřejmě naplno trenérem Borise Kušpála a všech dalších borců z Banskobystrického Fajrdžimu. Kušpál lehce lepší v tom prvním kole. Teď ale Rosypal takovým capákem z přední, dobře trefil. Pár kolen v klinči, tam má výhodu té své výšky určitě slovenský reprezentant. Vypadá daleko větší takhle na první, než oproti Rosypalově. Ten výškový rozdíl je pouze 6 cm, ale ten optický dojem je úplně jiný. Kušpál hodně tlačí kolena na kraj žeber a už jste viděli, že v tom klinči si Rosypal zkouší ty levé žebra pokrýt. Jde vidět, že už se mu tam začíná trošku červenat to místo, do kterého je Kušpál vícekrát dokázal trefit. Zdá se, že Rosypal možná lepším boxerem, ale Kušpál podle těchto pravidel, tedy plných thajských pravidel, zatím lepším borcem v tomto utkání. Protože Rosypal téměř nekope,
a to podově. V podstatě nejde rukama dohnat, pakliže ty ruce nedoženou jeho soupeře do počítání nebo do nějakého knockoutu. Teď si tam Kušpál připravoval, rozsypala na koleno, na hlavu, ale už to nestihnul v rámci druhého kola. Diskuze nad tím, jak použít lokty v rámci třetího kola. Znovu připomínám, že ten zápas je vypsán podle pravidel Muay Thai, což potvrzuje i hudba, která hraje do jednotlivých kol. A to, co se vám možná může zdát podle pravidel K1 za výhodnější údery pro Kamila Rosypala, tak tady zdaleka neplatí. Nicméně je fakt, že Rosypal trefil zatím tak 3-4 údery. Jinak je to Kušpál, kdo ne, že by jej válcoval, ale kdo je aktivnější a přesvědčivější v tom duelu. Dobře, teď se Kušpál protáhnul do zadního direktu a trefil Rosypala čistě. Ten jakoby s tím vůbec nepočítal, že může jeho slovenský soupeř zaboxovat. A zdá se, že Rosypalovi docházejí síly v druhé polovině posledního kola tohoto utkání. Znovu Kušpál dosáhnul svojí delší paží na Rosypala, ten se zdánlivě pokoušel o takedown jakoby v MMA. Ono samozřejmě všechny ty kolena na kraj žeber a na solar si vybírají daň. Čím je zápas delší, tím více ubírají kyslík soupeři. Tady už to na konci bylo na Rosypalovi docela vidět, že mu dochází kyslík, že to není úplně ono, a myslím si, že v tomto klání není vůbec co řešit. Tady to vypadalo naprosto jednoznačně. A Boris Kušpál by tedy po roce měl dosáhnout na vítězství v této odvetě. Borci do středu. Známe vítěze tohoto utkání a tím je poměrem 3-0 na body Mel Gibson Kušpál. Je to tak, Kušpál jednoznačně vítězí a připisuje si tak 25. výhru ve své kariéře. Takže schůzka s osudem vyšla, váš potlesk patří také Kamilu Rosypalovi.